Jak jsem slíbila, mám pro vás video uzlíkovaného perlového náhrdelníku. Káva nesmí chybět. Perly jsou o velikosti 8 až 9 mm, bílý, jemňoučce krémové barvy, jsou to přírodní sladkovodní kultivované perly. Každý náhrdelník uzlíkovaný začíná tak, že si připravím nit, jehlu, zamačkávací rokáil a kalotu, zapínání je ze stříbra. A pak už jednu po druhý tu perličku navlíkám, dělám mezi uzlíky. Možná to nevypadá úplně zábavně, ale pro mě to je opravdu činnost, u který se odreaguju. No a jednu za druhou, až jsem u konce, kde zapnu kalotu, přidám kroužky, zapínání a je hotovo. Jeden krásný perlový náhrdelník z bílých sladkovodních perel je tady. Za chvilku uvidíte ještě, jak vypadá krku. Perly jsou velký, výrazný, ale jak říkám, perlový náhrdelníky můžete kombinovat.